A chci říct, že každý, kdo komunisty povolal a dnes pustí k moci, tak by se měl kousnout do jazyka, až bude v jubilejním roce při příležitosti 100. výročí založení naší republiky brát do úst slova jako svoboda, demokracie, důstojnost, prosperita, budoucnost, nebo dokonce jméno zakladatele naší republiky Tomáše Garrigua Masaryka. Chci na tomto místě a v této chvíli ještě jednou zdůraznit, že toto je velmi vážný okamžik, že návrat komunistické strany k moci a vlivu v České republice, že za tento návrat je odpovědný nejen prezident a premiér, ale že za tento návrat bude odpovědný každý poslanec, který vstane a podpoří takovouto vládu. Absolutně neznáme politické podmínky, za jakých komunisté podporují vládu, a pravděpodobně je ani nikdy znát nebudeme. Jistě, že něco tam dali formálně na papír, ale to podstatné na papíře není. Kam až bude sahat moc komunistů a jejich nominantů? Kde všude a na co všechno získají vliv? A bude to například třeba i v bezpečnostních složkách? Sestavování vlády neprovázel zájem zúčastněných o program. Nikdo ze současné vlády nedokázal sformulovat žádnou vizi, žádnou reformu, žádnou ambici, nic. Programové prohlášení vlády připomíná sběrné suroviny. Má se zavděčit mnohým, najdete tam všechno možné, ale jen málo, co je použitelné. A nepřináší, hlavně nepřináší žádný závazný, měřitelný impuls pro cestu České republiky mezi nejbohatší a nejvyspělejší země Evropy a světa. Jsme přesvědčeni, že 3¼ roku je dlouhá doba pro trvání vlády Miloše Zemana, Andreje Babiše, Vojtěcha Filipa a Jana Hamáčka. Budeme usilovat o kratší trvání vlády. A v takovém případě budeme připraveni nabídnout občanům politickou, programovou a mocenskou alternativu. Vláda se může spolehnout na to, že jenom snít už nebude stačit. Nejenom, že nebudeme hlasovat pro důvěru vlády, ale navíc budeme jako opozice tvrdí, budeme vládu hlídat, budeme nekompromisní, budeme vás konfrontovat s programovou a politickou alternativou.